Ahoj, ahoj dámy a pánové, tak vás všechny vítám u pokračování Tiny Knight a máme Condition mapu 10, jak jsem se já těšil tolik, že pro vás nahraju další mapu, nebo spíš pokračování Tiny Knight. Jdeme dál. Tak, půl hodina už utekla a pořád nic. No, nekecej, už se nám to načetlo. Tak, já si myslím, že ten hořlavý meč bude ještě lepší, ale uvidíme, jak tam mám do prdele teď vylézt. No proto, ještě že umíš kung fu. A to se mi vůbec nelíbí, je tady strašně moc. Na to, že máme jeblou. Jak bych to řekl. Prdele, to je ten hajzl. Kurva! Jeblej štít, ne jeblou, ale jeblej štít. Tak docela dost na hovno, protože já když se tady bráním, tak stejně mě ublíží, jo, takže to je asi o hovně, nebo k ničemu. Nevadí, já zkusím zabít jenom ty šmejdy, to tady po mně střílijou. Ty vole, tak takhle asi se tam měl odletět, no nevadí. Takže jako znova jo, znova mám sbírat. Tyhle ty diamanty, no pěkný jo. A zabije tyhle ty parchanty, no. Škoda, že nemůžeš sekat trošku rychlejc. No nic, tak máme, tak zazvalíme od začátku úplně, ale nedá se nic dělat. Proč se mě zabili? Já se za to stydím, že to je taková dětská hra, kurňa, to je ježiši. Malé děcko by bylo lepší než já. Tak, paráda, už jsem to šmejda zabil. Nezabil ještě tyhle dva, tak vypadá to, že nic. Vypadá to na nějakou teleportaci, ale nevím, jestli tam má mít, aby se mi něco nestalo. Co to je? Něco se to? Aha, tak to budu muset zapnout asi i ten druhý. A já si myslím, že to půjde potom dolů, že to nějak klesne. Určitě, ty vole, co tu děláš? Co tu děláš, kamaráde? Tak pojď ještě jednou vystřel. Jo, ještě že střílíš do toho. Paráda. Nic za to. A ježi, já jsem ještě zmáčkl F-ko. Nevadí, vypadá to, že by konečně už nám to šlo dolů, anebo pořád ne, nebo co tu máme dělat? Pořád nic? Pořád se nic neděje, ale to by mě zajímalo proč, nebo na co to tady je? No, tak nic no, tak to tady prostě tak necháme. Stejně je to jenom jeden blbej život. Takže zkusíme jít semka dolů, je jich tam docela dost a to se mi nelíbí. Je, ještě že mi pomáhaj, ty jo, to by bylo těžké jak, nevím co. No tak aspoň, to mě nevadí, že jsi mě jednou ublížil. Máš radost, že jsi mi ubral život, jeden, malinký. Tady vůbec nevím, jestli mám jít nahoru nebo dolů. Vypadá to, že půjdu asi dolů, já jsem nahoru ještě nepůjdu. Protože to je poludiště, to je hrozný, člověk pak neví kam má jít, jestli se má vracet do prdele, co to zas je? Je ten malý parchant ledový, který já jsem... Cože? Ne, ne. Já jsem ho jednou sekl, on byl hnedka na místě mrtvej. To je nějaká blbost, ale... To se mi nelíbí. Dobrý den. Já si stejně myslím, aha. Ale ne, zase, takže to budeme muset asi takhle pootevírat. Zkus vybouchnout nebo něco, tyjo, to by mě dalo docela dost života a nevím, jestli se mám vrátit zpátky, nebo fakt, jestli tady musíme všechno pootevírat, aby se nám otevřel ten život. Uvidíme. Co je tady vzadu? Ježimare, ty teleporty. Aha. Takže to nás tam nepustí, takže my budeme muset jít asi ještě sem. Už tak, ty vole,
Parchan, to jde malej. Oh. Kde to je? Já jsem vůbec nic neviděl. Aha, takže tenhle ten sviňák, který mě teď zabil do prdele. Tak ještě jsme se tady vynořili. Ne, zase znova pozbírat ty diamanty, to se mi nechce, nevadí. No, pěkný no. Ale nedořekl jsem to, tady tenhle ten sviňák, který teďka po mně střílil nebo mě zabil. A ten ohnívej, tak od něho určitě získáme meč, ale od nějakého většího, určitě jo. Co se tady snažíš? Hlavně ať nespadnu dolů, to by se mi nelíbilo. Na místě hnedka mrtvej, s dvouma životama, pak jít zase úplně od znova, od začátku a všechno zase zabíjet, tyjo, sbírat. Foj teda, to by se mi fakt nechtělo. Ale ten blbej netopír mě nezhodně. Ale... No nic, já jsem tam měl život, já jsem si to nebral, takže radši se vrátím zpátky. Ještě že mám opičí mozeček, že jsem si vzpomněl. Ne, trefí se. Kurcina, proč já taky nemůžu střílet, do prdela. Ty tady budeš... Tady to je buzerant, mě zase málem zabil, jo? Jsou tady dva. Ty jo, já si myslím, že mu ublíží normálně ten mráz, ale neublížil. No, tak... Když už... Co to? Tam jsou si životy. Ty jo, škoda, že já neumím tak vysoko skákat. Nebo pořádně, nebo letět. To by bylo jiný, to by bylo peckový. Takový kryštály, ty vole. A co teď? Nekecej, už mě to tam pustilo. Tak jo. Takže, že bych se mohl konečně vrátit dolů, nebo že bych mohl jít... Já se musím vrátit zpátky. Ne. Já můžu na něho aj skočit. Aha. Na ně se jdeme, dělej. No nic, nevzali jsme diamanty, mám 55, 70, nevadí. Tak to uděláme někdy příště. Tak já se pomalu s vámi loučím, pokud se vám líbilo tohle video, můžete mi dát odběr, palec za komentář, potěšit také, mějte se pěkně a příště u dalšího videa. Ahoj.